Dobrý večer, já vás tady vítám jménem Unie grafického designu. Jsem rád, že jste přišli na seminář na téma vizuální identity českých měst. Budeme mít dneska několik hostů. Nejdřív vám udělám takový krátký úvod do tématu, proč jsme se tady vlastně sešli. Poté bude následovat krátká prezentace ze Štěpana Holiče ze studia Lemon Design o jeho práci pro několik českých měst. A poté bude následovat prezentace studio Kolmo. A přivítáme zde také zástupce místostarostu města Nymburk, který spolupracoval s designéry ze studia Kolmo právě na identitě pro Nymburk. A pak bude následovat diskuse, která se bude týkat toho tématu, kdy jak já budu klást otázky našim hostům, tak vy můžete klást otázky našim hostům, případně hosté můžou klást otázky i vám. Uvidíme, co se z toho dneska vyvine. Jdeme na to. My jsme si jako designéři všimli, že je určitý trend, že města si pořizují nová loga. Pokud mě paměť neklame, v Čechách to byl Zlín, který byl jeden z prvních v 90. letech, kteří si pořídil logo od tehdejší spolupracující dvojice Machek Babák. A postupně se přidávala další města, která si pořídila logo. Já si myslím, že ten slide, který tady prezentuju, ukazuje ty lepší loga, ty lepší značky, které se poměrně povedly a které v mnoha případech uspěly. To znamená, že se používají, že lidé vzali za svá a že ta loga fungují. Bohužel ne všude to dopadne úplně dobře. Některá loga nejsou úplně graficky vyvedená, některá loga jsou, řekl bych, přímo příšerná, nepovedená, nefunkční. Je to často výsledkem nesprávně vyhlášených výběrových řízení, ale o tom tady budeme mluvit. Je to často i výsledkem neprofesionálního zadání a dalších chyb, které tady budeme asi probírat. Zajímavý taky je, jak se opakují určitá kliše. Když se podíváte na ty sloupečky, já jsem se snažil seřadit ty sloupečky, tak najdete tam spoustu opakujících se prvků, jako jsou nějaké obloučky symbolizující krajinu. Najdete tam siluety kostelů, shodoukností jsou všechny úplně stejné. Najdete tam abstraktní, nic neříkající geometrické motivy, které nemají vůbec žádný význam a najdete tam nejrůznější typy srdíček a pak věci, které mi vůbec nedávají smysl, jako je třeba ta italská vlajka kolem Rychnova nad Kněžnou. Pak jsou takový extrémy, které vyvolávají velký pozdvižení na sociálních sítích. Říká se, že speakři nemají číst slajdy, takže si to přečtěte sami. A to město to zřejmě opravdu používá, tohle logo. Takhle vypadá výsledek soutěže, která je neprofesionálně vyhlášena. Sejde se vám hromada logotypů, ale v podstatě ani jeden z nich není použitelný. Často to souvisí s tím, že to město nehledá vizuální styl, nehledá koncepci nějaké výtvarné prezentace sama sebe, ale hledá ten logotyp vytržený z kontextu. Já jsem dokonce někomu dneska říkal, že tam logo Bohumínu nemám a mýlil jsem se, mám ho tam. To znamená, že pokud vím, tak toto bylo vítězem té soutěže a snad se dokonce stále používá. Další příklad. Pro mě tady je zajímavý, že se tady vlastně opakují identické motivy, když se podíváte na logo Tišnov toto, a myslím, že to je to vítězný, tak vlastně stejný abstraktní motiv se objevil i v návrhu toho Bohumína jako soutěžní návrh. Já nemohu teďka garantovat, že všechny ty logotypy, které tady vidíte na těch stěnách těch jednotlivých měst, jsou skutečně používané. Já jsem při té rešerši se snažil vždycky ověřovat to na stránkách měst, ale bohužel ne vždycky se mi podařilo zjistit, jestli to logo skutečně ještě je aktuální nebo ne. Tohle není logo města, tohle je logo jakéhosi strategického plánování pro město, ale vzbudilo obrovskou bouři komentářů na sociálních sítích. Lidi psali té organizaci, která to logo vyhlásila, že se zbláznili, že to prostě nejde. Ale ten grafik, který to dělal, ten autor je nesmírně sebevědomý, protože se takhle vyjádřil o těch oponentech, kteří si dovolili komentovat jeho práci. Snažil jsem se zjistit, jestli to logo stále se používá a některé dokumenty Ústí nad Labem ho nepoužívají, ale na Facebooku pořád je, tak je těžko říct, jestli funguje nebo ne. Z poslední doby se objevilo několik identit, například Valašské Meziříčí ze studia Neibert a já jen tak pro zajímavost, s čím se grafici setkávají. My uděláme návrh loga vizuálního stylu a potom se to prezentuje slavnostně na radnici a dopadne to tak, že lidi vám začnou psát takovýhle komentáře. Bohužel
Vlastně většina těch komentářů, když jsem si dělal rešerši před pár dny, jsem zjistil, že se týkají peněz. Že se vůbec nediskutuje design, vůbec se nediskutuje smysl té věci, barvy, koncepce, diskutují se prachy. Tady to vidíte, tohle je součást identity Ostravy, taky ze studia Nybert. Jeden z těch komentářů náhodně vybraný na internetu. Já snažil jsem se vybrat ty slušný komentáře, kde jsem nemusel používat hvězdičky a takový ty zakrývání z prostých slov. Další příklad, ale bohužel tentokrát z novin a z médií. Logo Ostravy nestálo 1,8 milionu. 1,8 milionu stál ten vizuální styl, pochopitelně. Ale mediální zkratka napíše 1,8 milionu, to znamená, že média začnou přijdou z toho ne úplně správně interpretovanou věcí, a lidi pak začnou psát, že Ostrava vyhodila 1,8 milionu za 3 vykřičníky, což je nesmysl, ale bohužel takhle fungují média. A my máme hrozně těžký úkol jako designéři vysvětlit novinářům, jak to je. A přestože ty lidi často jdou z tiskový konference, kde se dozvědí, jak to je, dostanou tiskovou zprávu, kde je jasně napsáno, co se za těch 1,8 milionů udělalo, dopadne to takhle. Co je pro mě skvělý, že některý loga žijou. Některý lidi vzali ty loga za svý, typická Ostrava, 3 vykřičníky, s tím se setkáváte, a tady to vzali prostě skvěle. To je prostě nějaká demonstrace proti znečištění ovzduší, ale je v korporátním stylu města Ostrava, což mně přijde vynikající. Ale funguje to i jinde. Já už vás nebudu zdržovat a s úvodem a předávám slovo Štěpánu Holičovi ze studia Lemon Design, který udělá krátkou prezentaci na téma vizuální identity Frýdku Místku. Tak, dobrý večer. Já jsem si připravil takový, doufám, že ne úplně vysilující průlet Frýdkem Místkem. Jsou tam možná věci, které někteří z vás už jste viděli, a jsou tam věci, které jste ještě neviděli. Tohle to je hnedka na úvod takový slide, který mě přijde poměrně důležitý k uvědomění si, jaký je proces, jak dlouho vlastně trvá správně připravovaná aplikace vizuální identity. Není to vůbec randa, mě by se tam správně měl vejít ještě rok 2014, kdy město Frýdek Místek poprvé začalo diskutovat o potřebě nasazení vizuálního stylu a nějakého sjednocení své prezentace. Pro zjednodušení začínám tady rokem 2015, kdy město opravdu začalo pracovat na přípravě zadávacích podmínek a následujícího roku oslovilo členy odborné poroty a vyhlásilo vlastní soutěž. Vlastně na konci roku 2016 ze mě začaly padat první manuály. Já jsem několikrát se otočil ve městě a snažil jsem se přesvědčovat městské společnosti a firmy o své pravdě, a k tomu se ještě následně dostaneme. Nebylo to úplně jednoduché. A vlastně poslední, co se dělalo, tak bylo na sklonku roku 2017 ještě dodatečně logo, respektive design manuál dopravního podniku Frýdku Místku, který, jak jsem se teďka nedávno dozvěděl, asi nikdy nebude z nějakých důvodů. Explikace loga je, respektive logotypu jako takového bez grafické nadstavby, je velmi jednoduchá. Řeka Ostravice město dělí zhruba na dvě přibližně stejné poloviny, rozděluje Moravu a Slezsko. A já jsem se snažil vlastně udělat tu věc maximálně jednoduchou s touhletou typografickou hrou, která vlastně umožní zapojit další instituce, zapojit do toho lidi a jako začít si s tím nějakým způsobem hrát, což se nám povedlo třeba při 150 letech oslavách 750 let Frýdku Místku, kdy jsme využívali například letopočet a tak dále a tak dále. Ten deštník například skutečně existuje a tak dále. Vznikly poměrně zajímavé reklamní předměty, respektive propagační předměty. Co jsme vlastně realizovali taky poprvé, je to, že ten logotyp se může zcela nenásilně stát součástí klasické sazby, což obsahuje i manuál, vysvětluji to tam na několika sloupečcích. Když se to správně čistě udělá, tak vlastně to logo splyne s textem a může takhle nenápadně se tam objevovat.
PCčkáři vědí, dlouho jsem diskutoval s odborníky na téma, jestli jakoby tu hru s tou vlnovkou odemknout běžné veřejnosti. Nakonec to došlo tak, že jsme to odemkli a vlastně ono nás to předskočilo, protože tu vlnovku začali živelně používat média a já jsem nakonec v tom design manuálu tuhle tu možnost odemknul a přímo jsem doporučil. Ano, prostě berte písma, jaká máte v počítači a pište s tím SMSky, pište do mailu, používejte to a je pravda, že to začíná žít podobně jako ostravský vykřičníky, což je super. Když vlastně jsem nějakým způsobem se snažil připravovat tu grafickou nadstavbu a hledat, co ve Frýdku je zajímavý, tak jsem si ten Frýdek místek prošel, nafotil jsem si klíčové stavby a vlastně následně jsem potom se snažil dávat dohromady nějakou stylizaci a vlastně ty klíčové prvky, z kterých se následně lepila grafická nadstavba. Tu grafickou nadstavbu jsem se snažil udělat maximálně jednoduchou, i když to tak možná nepůsobí, aby se s ní dále dalo pracovat jako s legem. To znamená, že ty jednotlivé grafické prvky, to město, vlastně na mapa, kterou jsem budoval, tak je postavená na gridu, který vám umožní vlastně s tím pracovat jako s kostičkama. Ty klíčové stavby mají nějaký poměr a nestane se, že by vám něco k sobě nepasovalo. Je to opravdu připravený tak, aby to fungovalo jako dlaždice v koupelně, což je poměrně praktický. Ta věc je škálovatelná, což považuji taky za důležitý. Máte-li velikou plachtu nebo veliký prostor, ta stylizovaná mapa, podle který plus minus se skoro můžete i řídit, tak snese veliký prostor, ale umožňuje škálovat tu věc i na trička, na hrnečky a tak dále, na různý použití. Což ukazuju tady na dalším slajdu. Ten Frýdek místek jsme roztahovali i na tak dlouhé aplikace, jako je třeba polep auta nebo na ten hrneček. Naopak zase snese i vertikálu. U těch vertikálních podob samozřejmě jsme se snažili zachovat ty úplně nejdůležitější věci, to znamená alespoň fragmenty obou náměstí a samozřejmě řeku. Tady se dostáváme do fáze, která byla pro mě poněkud náročnější i psychicky, protože došlo na to, co se vlastně v rámci soutěže příliš neprezentovalo. A to je fakt, že hlavním úkolem bylo nakonec sjednotit komunikaci těch městských společností a ty se tomu velmi bránili, ač přitom byli jaksi spoluhybateli toho výběrového řízení. Častým argumentem bylo, no jo, ale my teďka jako jsme takový jako veselí a jsme na to zvyklí a teď najednou splyneme mezi ostatními logy a budeme zaměnitelný. Takže jsme se dohodli na určitým kompromisu, že pro každou tu městskou společnost připravíme piktogram, který bude přilepitelný vlastně k logu a bude fungovat jak separátně, bude fungovat i s tím logem, budou-li ty společnosti chtít, budou to využívat. Na základě těchto základních fragmentů se odvozovaly další rastry. Je to poměrně dost práce, některé ty rastry jsou vysloveně konkrétní, jako byla třeba knihovna, nebo jako byla distribuce horké vody, takže jsme si hráli s trubkama a podobně. Některé ty rastry jsou vysloveně abstraktní, protože ty společnosti se zabývají 150 různými činnostmi a nebylo možné tam samozřejmě všechno jaksi obsáhnout. Ale například v případě toho zmiňovaného už dopravního podniku Frýdku Místku, tak tam ten podnik se měl zabývat pouze autobusovou dopravou, takže v podstatě nic jiného než téma autobusy tam nepřipadlo v úvahu. Tady je pár ukázek aplikací, které zatím nespatřily světlo světa a je otázka, jestli spatří. Je to ukázka nasazení těch rastrů, který se řídí stejným gridem, jako se řídí už dříve ukazované město. Jsou některé věci, které vzbudily poměrně dost vášní, jako třeba ten kukavus, tam došlo k velkému nepochopení.
A já jsem si tady potom vytáhnul, když jsem se díval na nějakou historii komunikace a přesvědčování, tak jsem si vytáhnul pár argumentů, kterými přišly poměrně zajímavý. Myslím si, že můj favorit je argument navrhujeme najít společný jednotící prvek s identitou města, ale bez změny názvu, loga a navazujících symbolů. Což byl argument, na který jsem potom odepisoval poměrně bezmocný e-mail, jako co teda vlastně ještě jako můžu dělat. Tohle to, na co se koukáte a vidíte datum správně, tak je výřez z webu města Frýdek-Místek, kde mě zaujalo to, že kromě samozřejmě těch asi velikonočních motivů, tak mě zaujalo, že vlastně ač je to hlavní hybatel změny, grafické proměny, tak k ní evidentně nedošlo. Pro mě osobně výměna jednoho PNGčkovýho loga je otázkou pár vteřin, ale z nějakého důvodu to prostě zatím nejde. A tenhle ten slide, ten jsem považoval taky za důležitý připravit vzhledem k tomu, že vlastně mi doteď nebylo úplně jasný, k jaký míře nasazení těch jednotlivých grafik došlo. A já jsem si teda zjišťoval detaily a skutečně k dnešnímu datu to vypadá zhruba tak, že tři společnosti nebo téměř čtyři nepoužívají skoro nic z toho, co jsme odevzdali a co jsme řešili, a ostatní společnosti jsou většinou tak napůl. Kdybych chtěl být úplně pes, tak rozpůlím ty puntíky ještě napůl, protože třeba co se týče nasazení písma, tak to ve všech případech není na 100%. Nakonec rezumé té zhruba roční práce je 10 manuálů o celkem 535 stranách, obsahují 296 typů, různých typů značek a následně 111 různých typů rastrů, s kterými mohou ty městské instituce pracovat. Díky za pozornost. Naším dalším speakerem bude Mirek Roubíček za studio Kolmo a po něm bude následovat Martin Poláček, který spolupracoval se studiem právě na identitě pro Nymburk. Mirku, máš slovo. Tak dobrý večer, já jsem Mirek Roubíček ze studia Kolmo a dneska tady se mnou ještě Martin Poláček a Markéta Hanzelová. My jsme si připravili takovou krátkou prezentaci o značce a vizuálním stylu města Nymburka, která vlastně teď ke konci ledna naše práce pro město skončila. A tak vás jakoby provedeme tím příběhem, tím procesem práce. Tak ještě než se dostaneme úplně k samotné práci, tak jenom bych krátce představil naše studio, co zhruba děláme. My se zabýváme samozřejmě korporátní sférou nebo i práci pro kulturní instituce. To znamená výstavy, festivaly, publikace, tvoříme značky. Tak pokud vás třeba zajímá, co více děláme, tak si podívejte na náš web nebo na náš Facebook a tam těch projektů je daleko víc. My jsme vlastně byli osloveni do soutěže v průběhu srpna 2017 a od té doby vlastně začala nějaká práce na té samotné soutěži a přišli jsme asi do situace, která vypadala následně, kdy město si asi uvědomilo, že jejich stávající materiály jsou poměrně roztříštěný a hledalo nějaký nástroj, jak svoji vizuální komunikaci sjednotit, tak to je nějaký situace, se kterou jsme museli pracovat. Od té doby, tím, že Nymburk je asi blíž než Frýdek, tak jsme podnikli mnoho cest a tak jsme to město různě poznávali a vytvořili jsme si takovou jako vlastní rešerši, co pro nás Nymburk je a jaká bude potom následná práce pro samotnou značku. Tak kromě toho, že samozřejmě všichni určitě víme, že zástupcem nebo osobností Nymburka je Bohumil Hrabal, tak nebo pivovar, tak samozřejmě jsme našli, že vlastně svým způsobem jsou i docela dobré dominanty města, jako je třeba městské opevnění nebo funkcionalistické stavby, třeba Hálkovo divadlo, krásná stavba vlastně. Okolní příroda, polabské stezky skýtá po mně hodně příležitostí ke sportu, relaxaci, takže těch témat, které vlastně jsme mohli k naší práci využít, bylo docela dost.
tak jsme vlastně si říkali, jaké zásadní témata, jaké vlastně motivy použít pro tvorbu samotné značky. Tak tím, že proběhla nějaká naše diskuze a poměrně dlouhá práce na těch skicách, spousta slepých cest, nicméně naší takovou jako doménou je, že se o těch pracích hodně bavíme v rámci naší otevřené diskuze a z toho nám, z těch skic nebo z těch nápadů nám vyšly tři témata, kterými jsme chtěli pro tu značku použít a jedno z nich bylo zásadní, určitě jako architektura městského opěnění, použití hradeb. Druhý motiv, který se nám vzal zásadní a který se objevuje v různých jako diskuzích o městu Nymburku, je použití cihlové gotiky, která je poměrně jedinečná v tom městě nebo v rámci nebo v kontextu celé Evropy. No a samozřejmě odkaz, historický odkaz k heraldickému znaku města, kde vlastně se objevuje opět, nebo tam je název Turecká věž, ale opět se tam objevují motiv cimbuří. No a samotná značka potom vypadá takhle, kdy jsme vlastně ty jednotlivé motivy extrahovali do litery N, nebo ten nápad se odehrává pouze v té litere N, kdy jsme takovou vtipnou stylizací serifu naznačili a stylizovali městské opevnění, zároveň tam vidíte i, že tam je motiv cihlové gotiky a to, co bylo takovým určitým naším nápadem, nebo co jsme říkali, že vlastně je pro nás důležité, aby ta značka fungovala nadčasově, aby fungovala dlouhodobě, protože máme pocit, že pokud naše práce má mít nějaký smysl a pokud to tomu městu musí fungovat, tak samozřejmě ta značka by měla přesahovat samozřejmě jedno volební období a měla by fungovat více méně, nebo minimálně aspoň 15-20 let, kdy ta značka bude v rámci nějakého kontextu vizuální komunikace celého města. Ta samotná značka funguje samozřejmě v zkrácené verzi, kdy to N-ko potom nadále používáme v rozšířené vizuální identitě a v průběhu té práce jsme v rámci těch rešerší jsme objevili takovou třeba historickou fotku, takže je vidět, že vlastně s tím N-kem už se dříve pracovalo a bylo to nějakým zástupným symbolem toho města, tak myslím, že se ten jakby pěkný historický odkaz do té historie je se provazuje s nějakou jako současností. A na tu značku samotnou jsme potom měli za úkol vymyslet celý vizuální styl města a já bych možná už k tomu už se dostane Martin Poláček. Děkuju. Tak jo, zdravím, já jsem Martin Poláček a tohle je navazující vizuální styl. My jsme dlouho přemýšleli, jak to udělat, jestli zvolit cestu víc korporátní, to znamená, že to postavíme celý na logotypu a tom samostatném N. A nakonec jsme si řekli, že vzhledem k tomu, jak je ten logotyp poměrně historizující i tím patkovým písmem, takže se pokusíme to nějak oživit, nějak tematizovat další okruhy, které jsme během té rešerše Nymburku zjistili, že jsou pro Nymburk podstatný. A řekli jsme si, že to teda doplníme ikonama. Každá ta ikona má nějaký svůj význam. Většinou je víc konkrétní. To samotné samozřejmě taky probíhalo vlastně poměrně komplikovaně, protože úplně původně jsme plánovali navázat ikonama na určitou hrabalovskou tradici a nekladli jsme si zrovna příliš překážek v tom, jestli mají zobrazovat něco konkrétního nebo ne. To, že jsme se nakonec rozhodli pro tuhle cestu, je myslím, že docela šťastný, protože to pomáhá těm zvlášť obyvatelům a radním pochopit, o co v té identitě jde a pomáhá to komunikovat lépe, o co jde v celém Nymburku a pomáhá to komunikovat jednotlivý příběhy. Máme tady historii, máme tady návaznost u té druhé ikony na dominantu města, což je Labbé. Máme tady připomínku toho, že Nymburk je i průmyslové město, odkazujeme na basketbal, což je velká tradice, na hrabalovskou tradici v podobě tušky a na hvězdičku, což může být cokoliv od přírody po volnočasovou aktivitu. Když už máte ikony a když jich máte dost, stejně jako jsme měli my, tak můžete dělat nejrůznější věci.
Nejsem si jistý, jestli tohle bude nakonec realizovaný design, ale říkali jsme si, že by bylo moc hezký, kdyby každý z těch radních nebo každý z těch lidí, kteří participují na používání té vizuální identity, měli možnost si uspůsobit vlastně vlastní merkantily nebo vlastně tiskovinu. To znamená, že jakákoliv paní sekretářka nebo starosta by si mohl dát na druhou stranu vizitky svůj vlastní příběh. Ten, kdo rád sportuje, by tam měl víc sportovních motivů, ten, kdo se rád radši věnuje kultuře, měl by kulturní motivy, dalo by se to nakombinovat jakkoliv. Ta výhoda je, že zároveň to postihuje to, co je pro Nymburk a pro ten logotyp vlastní. Nymburk je město v nížině a když to dáme do jedné řady, v podstatě to znova odkazuje k tomu, že město je nížina, a že jednotlivé aktivity na sebe můžou jednoduše navazovat. Vypráví to příběhy o tom, co je město, co se tam dá dělat, o jeho historii, etc. Navazující motivy, a to bylo zároveň součástí soutěže, vymyslet to, jak by mohly vypadat další instituce nebo vymyslet nějaký systém, což v podstatě je vždycky určitá komplikace. Není to o tom vymyslet jeden logotyp, ale jde o to vymyslet nějaký racionální systém, který ten logotyp potom rozvine a bude použitelný. Pro nás se to stalo, pro nás je tím symbolem, který to všechno spojuje, litera N. A přestože ty ikony na začátku můžou vypadat jako samoučelný symbol, mají takovou esteticky nebo emocionální a informativní funkci zároveň. Nymburské kulturní centrum, je to vlastně hrací kostka, ale zároveň to vychází ze současného designu loga kulturního centra. Máme tady různá trička, různé tašky, jakýkoliv merch. Dá se to pojmout minimalisticky, to znamená Nymburk, řeka, rádi na té řece jezdíme, rádi se v ní koupáme, ale dá se to pojmout i opulentně pro ty, kteří nemají rádi minimalistický design. Ta taška se dá udělat s mnoha symboly i s pár z nich. To, co vidíte úplně napravo, to jsou plakáty a v ideálním případě by to vypadalo tak, že za prvý Nymburk bude komunikovat jenom ve dvou barvách. To znamená, že kdykoliv se někde objeví tiskovina, tak bude hnedka jasný, že to je Nymburk a že to není třeba koncert Michala Davida nebo že to je prostě akce spjatá, a to je důležitý, spjatá s městem Nymburk. A druhá věc je, dají se ty ikony připojovat v nějakém jako smysluplném nějak smysluplně. To znamená uvozovky, pokud je to literální akce, gotická rozeta, pokud je to architektonická akce, etc. Pokud to byl basketbal, mohl by tam být basketbalový míč a tak dále a tak dále. To, co nás zaskočilo a co v podstatě se stane asi v rámci realizace úplně vždycky, jsou nečekané požadavky různých participujících institucí a v našem případě to byly technické služby. My jsme původně chtěli důsledně dbát na to, aby ten vizuál byl dvojbarevný, ale argument technických služeb byl neprůstřelný, to znamená, už máme zelený vozy a bylo by strašně drahý to přebarvit. My jsme pochopili, že v podstatě to je asi jako dobrý argument, že bychom mohli víc stříc. Strašně rádi bychom, kdyby se ta barevná škála jakoby rozmělnila, kdyby město Nymburk v budoucnosti, na což ne vždycky člověk má vliv, opustilo tu naši dvojbarevnou kombinaci, ale prostě je to tak, technické služby mají čtyřlístek, jsou zelené a mají enko, mají takovou jakoby malou výjimku z toho pravidla a design by mohl vypadat přibližně takhle. Kdykoliv narazíte na podobné auto, víte, že to je Nymburk, protože je tam litera N, naprosto jednoduché, naprosto srozumitelné. V tiskovinách pro město Nymburk se držíme tohoto systému. Ono původně hrozilo, že ty ikonky budou přespříliš infantilní,
Tak je teda pravda, že úvodní návrhy měly jako všechny možné barvy a potom, co jsme se na to několik týdnů dívali, tak jsme se rozhodli ty barvy seškrtat a přejít do týhletý, do tohohle duotónu, což myslím, že funguje pěkně. To, co už je vyrobené a to, co už se používá, je Nymburský zpravodaj, což vidíte dole v rohu. Dál myslím, že už by mohly být ve výrobě desky a vizitky a podobná věc. Stejně tak, jako u merče, se znova dostáváme k tomu, že ten vizuální styl se dá používat opulentně, ale dá se používat i minimalisticky, je na uvážení toho, kterého realizátora, jak se to, k čemu se uchýlí a na co ten materiál vlastně bude určený, takže u těch desek, který dost často komunikují i ven, je asi docela v pořádku, že se tam ukazuje celá ta sada a zase vidíme tam množství symbolů, ze kterých se i bez toho, abychom měli jakékoliv vysvětlení, můžeme poskládat symbol, nějaký příběh Nymburka. Ty ostatní práce, jako třeba letáky a další věci, se můžou realizovat s pomocí fotky, ale poměrně jednoduše a kreativně se dá přistoupit i k tomu, že se rozvede nějaký příběh těch ikon nebo rozvede se ten potenciál. To samé je u vlajek. Není potřeba opakovat Nymburk, ale vzhledem k tomu, že Nymburk identifikují i ikony, tak Nymburk může být jenom jedna z vlajek a ostatní můžou být příběhy, které se z ikon skládají. Navazující materiály v podstatě kopírují stejné principy. To, u čeho bych se strašně rád zastavil a nevím, jestli se někdy bude používat, je ten mobil v pravém rohu toho levého obrázku. Máme rádi Nymburk, je facebooková skupina a už při té soutěži jsme přemýšleli o tom, jakým způsobem, teda když vytvoříme vizuální styl, jakým způsobem se bude dát používat a jak moc to bude jednoduché. Ty ikonky sami o sobě potřebují poměrně rigidně definovat, jak budou fungovat, ale v rámci nějaké lidové tvořivosti jsme si říkali, že se můžeme vlastně potkat s čímkoliv a snažili jsme se předejít u Facebooku to, jak bude vypadat zrovna tady ten facebookový header. A máme rádi Nymburk, existující skupina, a kdyby začali tohle používat, tak nám to krásně zapadne do celého vizuálního celku. U směrových cedulí je jenom jedna zajímavá věc. Opět, ono to přímo nebylo v pořadovací soutěže, ale říkali jsme si, že to použijeme, protože ten potenciál těch dvou barev je mnohem zajímavější, než se na začátku zdá. Takže jsme se rozhodli, že červenou barvou budeme identifikovat přímo městské instituce a tou pískovou budeme identifikovat kulturní a volnočasové instituce. Možná, že to není úplně na první pohled zřejmý vždycky, ale myslím, že intuitivně se dá dobře postihnout, že jedna ta část je líp viditelná, jedna ta část je důležitější, etc. Poslední věc jsou plakáty. V podstatě není co dodat. Jasně se definuje, nebo jasně se komunikuje jak barvou, ikonama a písmem, že jde o město Nymburk. A to je všechno. A Markéta chce něco říct. Dobrý den, já jsem Markéta Hanzelová ze studia Kolmo a jenom bych chtěla říct, že tyhle ty poslední plakáty jsou vlastně plakáty, které vznikly už v Nymburce prací nymburských grafiků a bez naší jakýkoliv intervence, takže je vidět, že ten systém jako celkem intuitivně funguje i pro člověka, který neměl k ruce manuál a vlastně nevěděl, měl ikony a měl písmo a vlastně nevěděl zatím, jak ten systém bude fungovat. Takže jsme moc rádi a tohle to byla pozvánka na prezentaci v Nymburce, prezentaci vizuálního stylu v kině v Nymburce. Děkujeme. Já myslím, že teď je čas na vaše komentáře. Viděli jste dvě prezentace. Tam se někdo hlásí. Je tady někdo, kdo bude ochotný chodit s tím mikrofonem a nabízet ho?
Jo, tak tady máme dotaz u schodů. Pán se hlásí. Pavel Černý, já bych se chtěl zeptat nebo možná poznamenat, ty loga, které tady byly představeny, tak jsou úžasný. Ostrava 3 vykřičníky, Frýdek místě, krásný vlnovky, Enko na Nymburk. Mě tam zaujalo, potom tady slečna nebo paní říkala, že vlastně to musí být takový intuitivní, že ty lidi si s tím vlastně sami hrajou, sami se toho chopí a něco s tím dělají a ono to funguje. A právě jak byla ta prostřední prezentace, tak jsem se úplně zděsil, když jste tam představoval těch 550 stránek a šílený manuál. Já si myslím, že tímhle se to zabije. Že když odevzdáte těm úředníkům takovouhle tlustou bichli nebo svazek bichlí, tak to nikdo nebude číst. Všichni se zděsí a řeknou, hergot, co jsme to dostali. Já myslím, že právě tam je důležité to, aby to fungovalo, že to musí být intuitivní, že si s tím ty lidi budou sami hrát a nikdo nebude číst 500 stránek manuálu. Já myslím, že jste mi docela dobře nahrál, protože tohle téma tady určitě chceme probírat. A já se nejprve zeptám našich kolegů designérů, jestli by oni z pohledu designérů mohli zmínit, jakým způsobem v uvozovkách donutit to město, tu instituci, která má spoustu lidí, kteří jsou někteří vám nakloněni a někteří vás bojkotují, jak je donutit to nasadit a používat. Myslím, můžu u tebe, Štěpáne, začít. Těžko. Díky. Je strašně důležitý a to se mi přihodilo v Příbrami a jsem za to strašně rád. Je strašně důležitý, když máte na daném místě takzvaného insidera. Je to prostě úředník, který buď dřív už měl tu kliku, že pracoval v soukromí sféře a setkal se s tím, co to je nějaká vizuální identita, jak to funguje. A druhá věc je, že je ochoten vám naslouchat a i když vy naplníte svoji smlouvu, dostanete zaplaceno a je jakoby se vším konec, tak ten člověk je ochoten s vámi dál tu věc nějakým způsobem diskutovat a ptát se a především držet nad tou věcí ochranou ruku. To znamená, neděje se tam to, co se zatím, nebo co jsem zažil všude jinde, že každý z těch x odborů, který fungují, tak vlastně si zadává ty věci porůznu, různě si to lepí, ale že opravdu třeba na příkladu Příbramy je vidět, že to jde přes kontrolu jednoho člověka a ten má eminentní zájem tu kvalitu držet dál. Po volbách se můžou věci samozřejmě změnit, ale dělat jakoby pro města je v tomhletom smyslu, je to krásná práce, ale zároveň je hodně nevděčná, protože může mít epičí život a grafik na to prakticky nemá vliv. Mirku, můžeš k tomu, nebo Martine, kdo z vás chcete? No i přesto, že my jsme přišli jako do situace, kdy jsme tam ty insidery měli a vlastně ty spojence, ať už je to pan Ritter nebo paní Harlandová, takže vlastně ta implementace nebo ta vlastně vůbec ta soutěž, vlastně ty návrhy a tak dále, to schvalování probíhalo poměrně jako dobře. A poměrně rychle jsme si uvědomili, že na to, že to úplně nestačí, že pokud Nymburk nebo velikost města Nymburka není úplně tak velká, že vlastně pokud chceme správně implementovat ten vizuální styl, že musíme najít nějakou osobní rovinu v jednání, v komunikaci. A to se nám i skrze pana třeba Rittera podařilo, kdyby jsme byli vlastně na každý schůzce, ať už jsou to technické služby nebo kulturní instituce a tak dále, tak jsme se snažili osobně se bavit, přesvědčovat a komunikovat s těmi lidma, co jim ten vizuální styl přinese. Že vlastně to není samozřejmě nějaká práce navíc a není to něco, s čím, že si nesnažíme komplikovat jim život, ale něco jako naopak, že se do budoucna ten život zjednoduší a hlavně, že asi se nám docela dobře podařilo je přesvědčit o tom, že vlastně ty značky, to je nějaká rodina jedna, která musí spolu komunikovat, že je to nějaká zpráva i pro ty obyvatele. Pokud ty městské instituce budou mít jednotnou vizuální komunikaci, tak i ty obyvatele budou mít pocit, že žijou ve městě, které funguje a které s nimi mluví tak, jak má, tak jak s nimi má mluvit. A to si myslím, že nám zatím se poměrně podařilo. Teda. Pane Ritter, můžu osobní otázku? Co by se stalo, kdybyste odešel zítra ze své funkce? Přežilo by vás to v Nymburku, tahle identita? Je už natolik zavedená, nebo by s tím mohli, nebo to pořád ještě do značné míry stojí na vašich bedrech? Nevím.
takhle, i kdybych odešel ze své funkce, tak asi neodejdu z Nymburka a myslím si, že bych tam k tomu veřejnému angažmá jako vždycky měl nějakým způsobem blízko, tak bych se snažil nějakým diplomatickým způsobem třeba nabídnout své názory. Já možná bych jenom v té souvislosti tady řekl, že on takovýhle návrh opravdu má tu osobní rovinu velmi silnou, protože do té doby, než se pro město něco takového zpracuje, tak tam každá z těch složek si vlastně nějakým způsobem na tom pracuje sama. Je tam nějaké informační centrum, odbor IT, tiskový mluvčí a každý to dělá po svém, dělá to nejlépe, jak dovede a když se toto vyhlásí, tak třeba ti lidé to trošičku vnímají jako kritiku nebo že tu práci vlastně neodváděli dobře, ale myslím si, že se podařilo v Nymburce vlastně to, že oni pochopili, že takový návrh je právě hodnotný v tom, že té jejich společné práci vlastně dá ten společný základ a že už čím dál tím víc to berou za své a že si ten manuál nastudovali. Oni to nejsou stránky popsaného papíru, ale je tam právě ta grafika, kterou je potřeba se spíš jako nakoukat. Já bych ještě k vaší otázce se vrátil. Já s vámi do značné míry souhlasím a jedno z témat otázek, který jsme probírali tady s kolegy, když jsme se připravili na tenhle seminář, bylo právě to, že často v zadání města chtějí víc, než budou opravdu potřebovat. Oni po vás chtějí vygenerovat logotypy. Tady vidíte nějaký logo Nymburku, jedno stejný, ale vy ho musíte vyexportovat v nejrůznějších formátech pro nejrůznější užití. Pozitivní, negativní, v různých barevných formátech, na výšku, na šířku, anglicky, česky, s erkem v kroužku, bez erka v kroužku. Nakonec jsou to stovky souborů, ale ty se pak třeba nepoužívají. A jeden z těch důvodů, proč my jsme zorganizovali tenhle seminář, je, že bychom chtěli si tak jako diskusí vyladit i optimální zadání pro města, aby města neplýtvaly energií a nežádali po graficích něco, co se strčí do šuplíku, ale aby se šlo třeba k meritu věci a ten design vznikal postupně jako proces, že ten manuál vznikne třeba až po roce, ale já myslím, že zrovna s Markétou jsme o tom před pár dny mluvili, nechtěla bys tohle tezi prezentovat, pojď si sednout. Děkuju. No, diskutovali jsme o tom, že vlastně ta praxe, která je zaběhnutá, je vlastně bizarní, protože ten manuál by mělo být shrnutí určitých materiálů, které už existují. A v současné době se to dělá tak, že se udělá návrh loga a vizuální identity a pak se dělá manuál, který vlastně vychází z nějaký ideální situace, která nikdy nenastane. A nikdy žádný manuál není tak dokonalej, aby mohl zajistit to, že ty výstupy budou vypadat jako dobře. Protože když najmete nešikovného grafika, když to řeknu, tak prostě žádný manuál nezaručí to, že on to bude dělat dobře. To znamená, že manuál podle mě by mělo být vyvrcholení nějaký práce a uzavření a vlastně kodifikování něčeho, co se ověřilo v praxi. Což bohužel dneska takhle nefunguje. Dneska to funguje tak, že se udělá návrh a pak se udělá manuál a na základě něho se něco aplikuje. Nicméně vlastně nemůžete předvídat ty situace, které nastanou. Nemůžete předvídat třeba rozpočty na tisk, kolika barvama se bude tisknout, na jaký materiály se bude tisknout. To znamená, že vlastně nevíte, jaký ten výsledek potom bude. Takže to jenom vlastně, asi to souvisí i s tím, jaká je praxe vypisování veřejných zakázek a jakou šanci města mají spolupracovat s autorama té identity dlouhodobě, což je asi nějaká jako procesní věc, to já nevím. Děkuju. Samozřejmě je těžký tenhle postup prosadit, jak ho napsat do nějakých zadávacích podmínek, jak si prosadit, že se studiem bude spolupracovat rok, jak si prosadit, že se to pak kodifikuje dodatečně. A chápu, že tam je spousta administrativních překážek. Na druhou stranu, my bychom asi měli města přesvědčit o tom, že to je nejlepší cesta k výsledku. Další věcí, která se týká identity měst, a jsem rád, že tady máme hosty kteří zastupují produkt Brand Cloud, což je nástroj, který pomáhá lidem dát dokupy veškerý materiály spojený s značkou a já si myslím, že to chtěl komentovat právě, tu udržitelnost té věci, jak se nestratit v těch 500 stránkách, ale dát lidem do ruky to, co potřebujou. Přesně tak, my děláme vlastně aplikaci pro online manuály a přímo navazujeme na tvůrce, jako jste vy. A v současné době tam běží 4 města, každý z úplně jiného ranku od jiného studia.
Vlastně to uvádění do praxe, aby nebylo 500 stran manuálu, tak se děje přirozeně v čase. A díky tomu, že jsme vlastně nabídli tu online platformu, tak u všech těch 4 měst dostávali postupně ty výstupy, jak vznikaly. Takže se nestalo to, že by museli čekat až na nějaký finále, na to vyvrcholení. Ale vlastně právě ty nedočkavci dostali opravdu postupně systematicky od základního loga, pak jednotlivé aplikace a naše práce dokonce spočívala v tom, že jsme tam školili a snažili se namotivovat uživatele ze všech těch odborů a ze všech těch městských organizací, aby se přihlásili do toho online manuálu, aby s ním pracovali i potom, kdy skončí vlastně ta vaše práce. Díky. Marke, ještě si k tomu můžu říct, že vlastně ona jako benefit té dlouhodobé spolupráce s grafikem nebo s autorem té identity je to, že vlastně i pro lidi, kteří jsou na tom magistrátu, se jakoby mají možná první zkušenost s takovýhle spolupráce a vlastně si ujasní, jaký jsou povinnosti a pravomoci obou těch stran. To znamená, jak by mělo probíhat zadání určitých materiálů, kde končí a začíná svoboda toho grafika a vlastně jako obou stranou komunikací a prací na těch konkrétních zadáních vlastně se tohleto určitým způsobem zavede a potom to funguje i ve spolupráci s dalšíma grafikama, že to je určitá jako osobní zkušenost, kterou možná ty lidi z magistrátu mají poprvé v životě, když to ty grafici v tom žijou denně. To znamená, že jakoby zkušenosti komunikace už mají a jsou schopní v tomhle tom jako pomoct. Máš naprosto pravdu. Já jsem si tady poznamenal z našich diskuzí poznámku, že designer by měl být vyjednavač, hráč, businessman, profesionál. Měl by zastupovat strašně moc rolí, protože jste na to jednání s tím obrovským kolosem toho města sám. A to je někdy těžký, že jo? Protože řada designerů jsou introverti, řada designerů se stydí mluvit na veřejnosti, řada designerů nechce prezentovat svý práce. No takhle asi nemají dělat, teda, že jo? To je jednoduchá věc, tyhle práce. Ale ty jsi chtěl ještě něco k tomu dodat? Já myslím, že právě dobrý, že tam potom, kam nedošáhne ten tvůrce, tak my máme zkušenost, že třeba v Plzni tam je jednak hodně variant toho loga. Je tam opravdu mnoho organizací i těch dalších. A když se potom rozdá těch 300 loginů, vlastně, tak vy jako tvůrce pak publikujete ty další materiály a aniž byste se s těma lidma osobně viděli, tak všichni dostanou nějakou souhrnnou notifikaci, co se třeba za týden změnilo a mají neustále na očích tu vaši práci. A je to taková spolupráce, že to nemusíte takzvaně všechno oběhat, protože jako vaše hlavní časy nebo nejdražší časy, ten, když tvoříte, vymýšlíte. A vlastně pak ta aplikace, to zavádění, část se zastane ta aplikace, může zastat nějaká online aplikace a ještě my k tomu přidáme, že něco oběháme jako za vás, že řekneme, ale podívejte se, tady ještě jste to nepoužili, nebo tady se ještě někdo nepřihlásil, ale ta organizace to ještě nemá zpřístupněný, nebo vidíme, že tam prostě podle logů se nic dlouho nedělo. Takže vlastně jakoby ještě v tom navazujeme v tom osobním servisu, že už známe to chování těch různých měst, jak to tam vypadá, nebo nejenom měst, ale i firem, ale tady dneska se bavíme o městech. Díky. Chce k tomu někdo přidat nějaký komentář? Dobrý večer. Já bych se chtěl zeptat autorů vizuální komunikace města Nymburk a i Frýdek Místek, kdo tak zhruba v praxi sází ten vizuální design do té praxe? Kdo to zhmotňuje potom v praxi, když už je ten vizuální manuál, tak kdo to pak realizuje? Ve chvíli, kdy se to odevzdá a pro toho původního designera to skončí, myslíte? Ano, kdo to pak sází v budoucnu? Děkuji. Štěpáne, začneš ty? Netuším. Většina těch věcí, co jsem dělal pro města nebo městské části, tak měla podobný průběh. Nejdřív vlastně se mnou to město konzultovalo mnoho materiálů a dost těch materiálů mi i dávali k realizaci. A následně stačí, když se vymění úředník a vlastně ta konexe se nějakým způsobem přeruší a ta spolupráce vyšumí, ztracena a vlastně grafik je potom svědkem, řekněme, jako degradace té práce. Jo, těžko se to ovlivní. Člověk může být kamarád s jedním odborem, s dalšími 9 odbory už kamarád není. Je to velmi těžký, ale jako samozřejmě naším cílem by mělo být, aby ta návaznost byla jako kontinuální, aby to fungovalo, to by bylo hrozně fajn, ale zatím to tak jako příliš nefunguje. Díky.
Můžeme dát prostory panu? Já bych na to možná odpověděl, protože přesně to teď zažíváme, vlastně tuto výrobou nebo tou přípravou se právě zabývá tiskový mluvčí, který vlastně připravuje tiskové zprávy na hlavičkové papíry a sází i ten městský zpravodaj. Potom jsou dvě kolegyně na informačním centru, které, když to řeknu na rovinu, tak si vlastně ten manuál osahávají v rámci i vlastně sebevýuky v InDesignu. A potom tady přípravou plakátů a nějakých dalších věcí se zabývají referenti na odboru IT. Je tam právě ten jeden člověk, který tu grafiku zpracovával i do této doby, a pak tam vlastně se zabývají i jako přípravou internetových stránek i po té grafické stránce. Takže je to prostě vlastně takový soubor zaměstnanců městského úřadu. Díky. Možná jenom jako doplním, že vlastně my jsme měli v průběhu té práce nebo spolupráce možnost se s těmito lidmi potkat a vlastně je svým způsobem jako během té půlroční spolupráce v fozovkách vychovávat a ukazovat jim, jak pracujeme nebo jakým způsobem nad tou vizuální identitou přemýšlíme a jaký jsou jako základní třeba kameny nebo elementy toho vizuální stolu, jak s nimi pracovat, ať už jsou to barvy, poměry, písma a tak dále. A ač jako na možná nějaké výjimky tak nebo nějaké jako škobrtnutí, tak se nám docela dobře podaří přesvědčovat, že vlastně ta spolupráce jako s tím autorem v počátku nebo v průběhu té samotné práce je velmi důležitá, že to není jenom o tom, že na konci té práce grafik rozdá manuály a z toho města jakoby odejde a po něm zůstanou hromady stránek manuálu a teď někdo, kdo se v tom nevyzná, to možná nechce nějak implementovat. Ale ta průběžná práce, tam ta průběžná komunikace, která, opakuju, že Nymburk je blízko, že my jsme tam měli docela dost možností tam často jezdit a svým způsobem nejenom prezentovat, nejenom s nima komunikovat a zároveň i v pozovkách vychovávat a připravovat si naše nástupce. Takže to je nějaký, nebo pro nás to byl nějaký důležitý moment, aby jsme věděli, že když odejdeme, že po nás tam jsou lidi, kteří jsou připravení a chápou náš systém a chápou, jakým způsobem se s tím grafickým manuálem vůbec s tou identitou pracuje. Díky. Štěpán, nebo promiňte. Jenom maličkost. Ono to tady už jako vlastně zaznělo, ale jinak. Ono je docela dobrý, teda jako klíčový, dobře komunikovat s tím zastupitelstvem. To je samozřejmě podstatný. A to, o co jsme se trošku snažili, je ty lidi proto získat. Říct jim, tady máme vizuální styl, je super, že to máte a úplně super bude, když to budete používat. A můžete to využít tady těma všema možnýma způsobama, což je další důvod to používat a zároveň, když jste se dřív dohadovali o tom, jak bude vypadat titulka nějakého věstníku, tak teďka už se můžete dohadovat jenom o tom, jaká tam bude fotka, vlastně vám zjednodušujeme strašně práci. A ten jako ta endgame toho je taková ta nejvíc praktická, že ono by to vlastně mělo šetřit čas a peníze pro ty zastupitelstva. Jo? A to je jedna z věcí, která se nikdy není špatný opakovat prostě na každý schůzce, protože to potom dál motivuje toho, aby ta práce nezanikla. A jak tady mluvil Štěpán o tom, že to nemá ani na webu, tak to je prostě hezký. Já bych ještě jenom chtěl říct, město jako takové mělo výhodu, že ono vlastně žádný vizuální styl nemělo. Jako jediným jednotícím prvkem všech materiálů byl pouze ten historický erb a jinak byl vlastně každý prvek úplně jiný. A ty samotní zaměstnanci vlastně radnice, tak i když každý po svém občas oponuje a říká své názory, tak jsou rozhodně všichni té debatě otevření a právě s každým novým materiálem to vlastně dávají na stůl a chtějí o tom diskutovat. Problém je trošičku s těmi institucemi, už to tady taky zaznělo z toho Frýdku Místku, proto je například třeba knihovna nebo technické služby například měly své logo, které nějak vzniklo, nějakým způsobem tam na něm pracovali a najednou jim do toho města jako zřizovatel tímhle prostě agresivním způsobem zasáhne, takže v technických službách už jsme si to vysvětlili, ale čekají nás další. Teda. Štěpán, ty jsi taky chtěl něco komentovat? Já ještě teda s dovolením navážu na technické služby a tyhle ty jako městský molochy jsou největší společnosti, s nima
přesně ten problém. Jo. Mají desítky aut oblepených, mají baráky namalované na ty krásné barvičky, co si před 5 lety jako vymysleli a tak dále. A jejich argumenty naprosto beru. Na druhou stranu, ve chvíli, kdy ta samá společnost je u zrodu toho projektu, že se převléknou kabáty, tak je zarážející, když potom to logo prezentujete a za prvý tam od nich nikdo není, nikoho to nezajímá a o půl roku později, když jsou konfrontováni s nějakým základem manuálu budoucího vizuálního stylu, tak jsou zděšeni, že změna vizuálního stylu rovná se, nám se bude měnit logo. To je velmi špatný. A druhou věc, kterou jsem chtěl říct, je ještě jedno hledisko velmi důležitý. Narážíme na legislativu. Já můžu navrhnout pilotní číslo časopisu městského. Je to vybroušený, jsou tam vychytané jednoznakové předložky na koncích řádek, jsou tam hezké obrázky a tak dále. Ale dál už to nemůžu sázet, protože jsem vyčerpal určitý limit finanční na rok, který mě může město poskytnout a jakákoliv další práce na tomto zpravodaji se musí soutěžit. Soutěží se na cenu. A jak to dopadá, víme všichni. Jo? Následně za měsíc mi výherce volá, jestli mu pošlu písma, a tak dále, a tak dále. Já jim říkám, že písma jim nepošlu, že si je musí koupit a oni jsou z toho v šoku, a tak dále, a tak dále. Díky. Mě pro zajímavost může zvednout ruku ten z vás, kdo je tady z nějakého města zastupitel, nebo ho zajímá toto tématika z pozice prostě úředníka nebo starosty nebo místo starosty? Dobře, nikdo. A je tady někdo, kdo dělal logo nějakého města, nestydí se za to zvednout ruku? Jeden, moc vás tady není, pár. Chcete vy k tomu něco říci? Vy, kteří jste se podíleli, zatím jenom zvedněte ruku, protože musíte počkat na mikrofon. Můžete tam dozadu přinést dva mikrofony, máme tady totiž autory Liberce a autora mimo jiné Pardubic a já bych taky byl rád, kdyby se k tomu vyjádřili, protože mají zase určitě další zkušenost. Kam dojde mikrofon první Kondřejovi? Tak mé jméno je Ondřej Zámiš, jsem autorem nového loga Liberce a když jsem sem šel, jsem si říkal, tak jsem vám hrozně záviděl. Říkal jsem si prostě v obrázky krásný, spousty ikonek, aplikací a teďka jsem tak jako rád, že jste na tom úplně stejně jako já. Takže já myslím, že to je spíš opravdu, co jsi říkal teďka, že to není o nás. Tady by měl sedět někdo úplně jiný. Je to o té aplikaci, o té implementaci, o tom bavit se s těma lidma, co to budou používat, co v tom mají, čím jim to lehčí tu práci. A je to, bohužel je to o těch insiderech, který jako třeba u mě docela fungujou, ale opravdu měl by tady sedět někdo jiný a ta diskuze by měla jakoby probíhat ne mezi námi, kteří vlastně si chválíme, jak se nám to povedlo, jaký máme prostě, držíme to ve dvou barvách a prostě rozšířujeme to, prostě máme super písma, ale o tom to myslím jako úplně není. Je sice super, že tady vlastně ty krásný loga jako vznikají, jako trošičku se to posouvá, to je super, ale všechno je to o té implementaci. Když máte hezkou věc a nepoužíváte ji, tak je vlastně úplně zbytečná. Jo? Zkusme nějakým způsobem sem přitáhnout lidi, aby tady neseděl jenom jeden, ale aby jich tady třeba bylo 20. Ondřej, neudělali jsme, a teď myslím sebekriticky na náš obor, chybu v tom, že jsme před 15 lety, 10 lety nenapsali my designéři nějaký návod pro město, jak postupovat? Unie grafického designu něco takového má pár let, ale nemělo to vzniknout před 20 lety? Neměli jsme městům něco vysvětlovat my? Jestli si pamatuješ, tak tady existovalo Design Centrum České republiky. A vlastně já se o tom bavím neustále dokola. V té době taky vznikaly logo soutěže a bylo nějakým standardem, že ty soutěže, ano, je to hodně o tom vyhlašování, že ty soutěže prostě nějaký standard měly. Byla tam standardizovaná porota, bylo to vlastně nějaký standardní zadání, standardní finanční podmínky. A je to už kolik, 10 let co, nebo 12 let, co skončilo? Tak jestli to člověk jako sledujete, tak vlastně ta krecající rynka je s tím trošičku spojená. Jo. Takže vlastně tenkrát vlastně tu funkci, co měl plnit stát, tak ji vlastně úplně zrušil
A vlastně do té doby, vlastně od té doby vlastně jsme tady v tom marastu a vlastně řešíme to tak každý nějak trošičku za nás, jak je kdo schopný komunikovat, jak kdo je schopný jakoby přesvědčit lidmi, s kterýma spolupracuje, ale vlastně tady se jedná o státní instituce, takže vlastně nějakým způsobem by tady tu úlohu měl plnit stát. Vím, že Unie grafického designu se to snaží, teďka se snaží Czech Design se snaží, a jako ta, ale ta vlastně ta ta služba jako vychází jakoby od nás. A myslím, že je to samozřejmě super, jako pomáháme si, ale myslím, že aby to jako opravdu fungovalo, tak vlastně musí vycházet z obou stran. Děkuju moc. A jestli můžeš poslat mikrofon dál, Honza Kolář se na něco chtěl zeptat nebo komentovat, už má mikrofon. Dobrý den, já jsem Honza Kolář, já jsem dělal vizuální styl na základě taky soutěže Pardubic, Olomouce a Královéhradeckého kraje. Už je to staršího data. Já bych možná navázal na to, co říkal Ondřej ohledně té komunikace se státem. Jo? Já podepisuju to, co říkal Ondřej, že tady vlastně fungovala instituce státní unie, kterou dneska svým způsobem supluje Unie grafického designu. Tehdy to bylo Design Centrum České republiky, ale byla to státem zřízená organizace, která vlastně se starala. Takže já mám tu zkušenost, že ty městské instituce, ministerstva a tak podobně v tom Design Centru měli jakoby relevantního partnera na ty soutěže, které byly profesionálně organizované, tak navazovala i podpora. Oni měli programy třeba pro podnikatele ze středně velkých jako firem, že přímo vlastně jako ten vizuální styl nějakým způsobem tomu klientovi dotovali, platili. To si myslím, že je škoda, že tady taková profesní organizace není. To Design Centrum mělo nějakou 25-letou tradici, mělo už zažitý nějaký svoje mechanismy, na základě nichž postupovalo, bylo zrušeno vlastně tak úplně jako náhle unblock, jako iniciativou nějakého náměstka na ministerstvu jako průmyslu. Proběhla tehdy petice, bohužel tu petici za zachování Design Centra nepodepsali žádní významní představitelé oboru, dokonce si vzpomínám, že rektor Vysoké školy umělecko-průmyslové se podepsal pod to, aby bylo to Design Centrum zrušeno. Takže od té doby běhají vlastně tyhle ty diskuze a články pod různými logy na fontu, proč je to tak špatný, proč je to dobře nebo hůře placený, proč v té porotě sedí někdo nebo nesedí někdo jiný. Jo. Myslím si, že to Design Centrum fakt dobře ty věci organizovalo a že do té doby ty vizuální styly, které oni organizovali, to bylo Brno, Praha, ještě mě se týkalo právě ta vizuální styl Pardubic, tak byly organizovaný dobře a měli dobrý výsledek. Ještě bych možná jenom ve stručnosti navázal na to, co říkal Mirek. Opravdu v těch městech i já mám zkušenost, trojí hodně funguje ta komunikace jakoby s tím insiderem. Bohužel se stává, protože město je politická reprezentace. Padla tady právě i otázka jako na pana místostarostu, že v momentě, kdy ta politická reprezentace odchází a mění se, tak se mění i celý vizuální styl. Mně se to stalo právě v Pardubicích, kde to tam fungovalo skvěle. Měl jsem tam někoho takového insidera, měl jsem fakt zkušenost, teda měl jsem fakt štěstí v tom, že vedoucím odboru cestovního ruchu byla slečna, která vystudovala Umprumku a dobře jsme spolu komunikovali. Celý nějaký rok a půl vlastně i po dodělání manuálu jsme spolupracovali na jednotlivých věcech, městské slavnosti a tak podobně. A ten vizuální styl byl dobře nastavený a fungoval. Pak se změnila politická reprezentace, po volbách odešlo ODS a dokonce tam vlastně jako vznikly takový nějaký drby, že ten vizuální styl byl spojený právě jako s tou politickou reprezentací, takže se vlastně jako dal k hladu, vyhlašovala se nová soutěž a takhle vlastně dokola, co už asi všichni dneska známe, že ta životnost některých těch vizuálních stylů čítajících manuály o 150 až takhle, jak jsme slyšeli, 500 stránkách, je pak na 2-3 roky a to je škoda. Díky. Tak to asi všechno. Chce se někdo další vyjádřit k tomu? Má někdo komentář k tomu, co tady zaznělo, nebo nějaký další autor chce pohovořit o své zkušenosti? Nechceš něco říct, Bohuši, když máš v ruce mikrofon? Tak, je puštěnej, ale já můžu tady se vším, co říkali předřečníci, souhlasit, že z mý zkušenosti to tak pro města většinou je, ale je to, protože ta práce je,
jedna z nejsložitějších, co může vlastně grafický designer dostat zakázku, tak je město, kde skutečně to jednání s velkým množstvím lidí, s velkým množstvím různých organizací, které často jdou z nějakého důvodu proti sobě, kdy člověk to musí rozklíčovat a musí velmi dobře komunikovat, což je v jiných zakázkách mnohem jednodušší. To město je vždycky velmi složitá organizace nebo jakákoliv státní, třeba kraj nebo něco takového. A já vlastně teďka chci říct, že my máme v práci, jsme tenhle týden měli radost, protože jsme se nám povedlo implementovat jeden náš vlastně, můžu říct, že jeden první vizuální styl máme komplet implementovaný. Po asi 8 letech se to povedlo a je to pro obec Modrava, která má 120 obyvatel a trvalo to 8 let, že teďka se nám povedlo už dodělat ten poslední na náměstí, ten poslední rozcestník. Takže já bych viděl to, že ty města jsou opravdu na dlouhou trať a že musíme počítat s tím, že to není na roky, ale je potřeba se o ně starat pak 10 let víc. Trvá to dlouho. Děkuju. Pánové a dámo, dokázali byste stručně, prosím, popsat, jak by mělo vypadat z vašeho pohledu ideální zadání výběrového řízení pro město? Jestli se toho, jestli můžeme začít u tebe, nebo naopak u Štěpána? Už má mikrofon. Tohle se stručně samozřejmě odpovědět nedá. Klíčová je odborná komise, to je naprostý základ. Velkým benefitem je, když ta komise odborná není jmenována ve chvíli, kdy jsou uzavřeny soutěžní podmínky, ale kdy členové té odborné komise můžou do parametrů té soutěže vstoupit a zamezit nesmyslům typu navrhněte nám webovou stránku a podobně. Jo, prostě bez jakýkoliv znalosti nějakého backgroundu v tomhle směru a tak dále a tak dále. Perličkovo je, že třeba já jsem ve smlouvě, kterou jsem musel dodržet, musel jsem udělat pro všech těch 9 institucí jmenovku na stůl, jo, kodifikovat jí v manuálu, takový to Ačko se jménem, okótovat to. To jsou přesně věci, které by tam neměly patřit a mělo by se postupovat trošičku racionálněji a myslím si, že pro tu soutěž je strašně klíčový, aby ten grafik předvedl těch, já nevím, 5-6 aplikací, na kterých je jednoznačně pro tu odbornou komisi patrné, co může to město čekat a rozhodnout, jestli to je nebo není životaschopný návrh. Díky. Třeba u nás, nebo mám pocit, že v rámci obsahu soutěže by možná by prospělo samotné soutěži vlastně, nebo i těm návrhům, aby se rozhodlo správně to město, aby vlastně samo město vstoupilo do těch podmínek a samo se vypsalo, které materiály jako skutečně bude potřebovat, aby jsme třeba například nedělali materiály nebo už návrhu těch soutěže, nějaký komunikační materiál, který to město třeba už ví nebo tuší, že se nebudou zavádět nebo že to je jenom unblock pro tu samotnou soutěž, tak možná některé položky, které jsme třeba my museli zpracovat v rámci té soutěže, už jsme věděli, že jsou určitým jako nadplánem a pokud by do toho takhle město mohlo vstoupit a samo si už do těch podmínek zanést třeba i daleko menší rozsah těch položek, nebo kdyby řekl, my potřebujeme vidět, jak naše město konkrétně komunikuje v tomto materiálu, tak i vlastně můžeme vstoupit do toho i my a říct, jako jestli to skutečně potřebuju, anebo ne. Takže to je jako dotažitý bod, aby vlastně ta energie, kterou ten autor na to vydává, na tu soutěž, vy třeba webové stránky nebo aplikace a tak dále, když víme, že tvorba webových stránek je samostatná disciplína a asi úplně nerozhoduje ten samotný návrh. Tak možná určitě určit nějaké stručné položky, aby to město skutečně mohlo fungovat. Díky. Martine? Já teda zrovna chápu město, který se rozhodne definovat si v manuálu víc věcí, než bude potřebovat, protože během nějakých dalších let na to může přijít a třeba ty webové stránky, přestože víme, že v nějakém horizontu roku nebo dvou se možná jako nestihnou realizovat, tak je to aspoň takový vodítko. A k tomu zadání od klientů mě vždycky strašně moc pomáhá, když je jasně definovaná nějaká vize toho města. Ty české města jsou vždycky, no takřka vždycky jsou historický,
Takže je jasný, že se tam musí počítat s nějakou tradicí. Potom je tam nějaká přítomnost, to znamená, člověk se vyrešeršuje, že se tam sportuje, že tam je nějaký průmysl, co se tam vyrábí. A to, co mi vlastně dál pomáhá přemýšlet nad tou zakázkou nebo nad tou jako tvorbou toho loga, je nějaká vize. Teda pokud toto město má, ale jako definovat tu minulost, přítomnost a tu budoucnost. Nějakým způsobem jako pomoct tomu designérovi uchopit to, co to město tím novým vizuálním stylem chce říct nebo kam chce dál směřovat. Protože přece jenom to je věc, která dál bude fungovat v tom městě, no, v ideálním případě nějakých jako, třeba 10 let a víc. A to je právě důvod, a jako je, mělo by to být nějaký, jako, nějaký návod, ten designer by měl dostat návod, kam teda jako směřovat tu identitu a jakým způsobem ji formovat. Chcete se k tomu vyjádřit jako místostarosta? No tak mě napadá třeba zmínit to, otázka byla, jaké má být ideální zadání. Já si myslím, že to asi se říct vůbec nedá. Byla tady otázka, že my jsme teda použili vyzvanou soutěž a ne tedy veřejnou. Já si myslím, že obojí je možné, má to své výhody a nevýhody. Toto jsme prostě zvolili po nějaké úvaze s tou odbornou konzultací. A jako myslím si, že hodně podstatný je, jako koho do toho člověk právě zapojí, třeba v rámci té poroty. My jsme měli vlastně v porotě, vlastně já jsem tam byl jako jediný zástupce té politické garnitury, pod kterou se pořád kývá židle a volby jsou takový mezník, kde to může vlastně celý skončit, ale vlastně v daleko širším zastoupení tam byly právě ty zaměstnanci, kteří tam jsou trvale a kteří, když se s tím jako stotožní a vemou si to za svý, tak to můžou tu udržitelnost tomu hodně pomoci. Byla tam právě i vlastně ředitelka kulturního centra, která tedy paradoxně necelý rok předtím, než se to vypisovalo, tak si nechala zpracovat velmi kvalitní vizuální styl pouze pro to kulturní centrum a právě při nějaké diskuzi, kterou jsme měli, tak byla teda vlastně paradoxně ochotná ona zrovna ho obětovat právě, aby se do té rodiny zařadila, na rozdíl třeba od těch ostatních institucí, které měly pouze třeba logo a jinak žádnou koncepci neměly. Takže já právě v tyto lidi vkládám tu důvěru, že to právě celé jako zažili, pochopili, stotožnili se s tím a že to právě udrží. Samozřejmě se do toho dalo zapojit i víc lidí, možná i veřejnost ve formě nějaké participace, ale tím, jak si myslím, o této práci není až takové povědomí, tak zase, když by to člověk až moc předem vlastně komunikoval, tak by to taky na tom mohlo třeba i ztroskotat, protože si třeba většina lidí ani nepředstaví, co vlastně má být výsledkem té práce. Vidí to až, když to vznikne. Díky. Markéto, chceš k tomu zadání? Já už jsem to chtěla říct dřív, ale myslím si, že jeden z bodů úspěchu v Nymburce právě bylo to, že pan Ritter a paní Hauerlandová se jako velice osobně iniciovali k tomu, aby s námi komunikovali a že i teda jako v soukromém sektoru máme zkušenosti s tím, že pokud se dělá corporate pro firmu, tak vždycky je nejdůležitější komunikovat ideálně s jednou, maximálně dvěma osobami, kteří mají rozhodovací pravomoci a vlastně jsou partnery pro vás, aby řekli ano, ne a chceme to anebo to. A ve chvíli, kdy se z toho stane jakoby veřejná diskuze před tím, než je nějaký výsledek hotový, tak to většinou vede k nějakému průměrnému nezdaru spíš. Takže já jsem hrozně ráda, že vlastně fungoval nějaký, nebo že pan Ritter s paní Hauerlandovou fungovali jako trichtýř těch informací, které se k nám dostaly a vlastně byly prostředníky mezi námi a zaměstnanci úřadu, kteří tam teda zůstanou, ale vlastně pomohli nám jako vysvětlit, že má smysl investovat na začátku víc energie k tomu, aby se ten vizuální styl začal používat. A ve chvíli, kdy se tato změna stane a začne se to používat, tak potom si myslím, že je daleko větší šance, že to bude žít dál. Takže to jakoby za mě je jedna z věcí, které můžou pomoct tomu, aby vlastně ta věc byla životaschopná. My shodou okolností při těch našich diskusích, které jsme vedli, jsme dospěli k tomu, že součástí zadání ideálním případě by mělo být něco,
nějaká povinnost i města tu identitu rozvíjet a udržovat. Nejenom povinnost grafiků všechno odevzdat do 12. dubna, ale aby člověk věděl, že to město to neskončí a že to neskončí v šuplíku, že tam bude někdo, nějaká styčná osoba, nějaký člověk, který tomu rozumí a bude na tom nadále pokračovat. A vlastně jsme dospěli, jestli si to dobře pamatuju, jsme byli všichni jednotní, že to na těch lidech opravdu stojí a padá, že pokud tam není dobrá postava za město, která se o to zasazuje, tak to vlastně skoro nemá cenu a často to skončí někde v šuplíku, nedodělaný, vytištěný manuály ve skříňkách, který se tak maximálně ukazují na nějakých schůzkách a chlubějí se. Já ještě jenom bych chtěla říct, že ani není potřeba, aby ten člověk tomu nějak zvlášť rozuměl, jo? Že vlastně jenom stačí, aby vlastně vzal toho grafika jako partnera a člověka, který umí nějaký obor. Že dneska ještě pořád není stoprocentně jistý, že vás jako grafického designera berou jako člověka, který má nějaký know-how a dokáže řešit určitý situace. Že ještě pořád jako občas přetrvává prostě názor, že každý, kdo umí v programech Adobe, vlastně grafický designer, což tak není. Je pravda. Chcete k tomu někdo? Blížíme se k závěru, takže jsou poslední šance, nebo teď je právě šance na vaše otázky. Mohla bych se jenom zeptat na názor, co si myslíte o tom, jakou formou je správný prezentovat těm obyčejným lidem, tu vizuální identitu. Vy jste říkali, že nebo tam padlo, že Nymburk udělal nějakou přednášku, nebo jakou formou ty lidi potom mají přijmout to, co bude kolem nich, aby to měli rádi a žili s tím? No tak my jsme právě z toho důvodu udělali vlastně prezentaci v kině, která byla poměrně obsáhlá a trvala přes hodinu, byla spojena teda i s návaznou diskuzí. Přišlo tam kolik lidí? Několik desítek lidí, z velké části, to byly třeba i zaměstnanci úřadu, kteří právě k tomu měli blízko. A já jsem měl teda velmi dobrý pocit potom z té krátké prezentace na Peča Kuča, což bylo vlastně opravdu těch 20 obrázků po 20 vteřinách, kde vlastně v té stručnosti byla právě o to víc ta síla té koncepce a bylo tam vlastně i plné kino, protože prostě ta akce je jako sama o sobě atraktivní a tam si myslím, že došlo docela i jako k dobrému jako zveřejnění. Jinak samozřejmě je to plně k dispozici na internetových stránkách, na Facebooku, bylo to i v různých odborných médiích, jako poskytli jsme novinářům, co se dalo, takže se o tom taky psalo, tak pak už to bylo na každém, jak se k tomu cestu najde. No. Díky. Štěpáne, chceš taky se k tomu vyjádřit, protože vy jste taky měli prezentaci pro veřejnost ve Frýdku, Místku, nemýlím-li se. Přesně tak, prezentace byla v Místku konkrétně, v kině Vlast a příliš lidí o ní neprojevilo zájem, což bylo dílem díky tomu, že na druhém břehu ve Frýdku probíhal politický meeting nejmenovaného politika a to náměstí bylo zaplněné, takže v tom kině to bylo takové dýchatelnější, ale zase tam byl větší prostor pro všetečné dotazy. Proč modrá, podobně jako v Ostravě, a proč tam musí být ty vlnky a proč ty piktogramy takhle a tak dále, a tak dále. Jestli neodemkneme další barvy a tak dále. Já myslím, že to je velmi problematická část celé té prezentace. Často se stává, a taky jsme o tom diskutovali, že během té práce uniknou třeba nějaký pracovní návrhy, skici, které absolutně nevystihují celou tu věc. Je to něco absolutně vytržené z kontextu. To se dostane mezi lidi na Facebook a lidi to začnou komentovat takovými těmi slovy hnulu, zvracím a podobně. Jo. A z toho není cesty ven. Možná je našich, nebo my jsme vlastně mluvili o tom, že právě zrovna Nymburk tam došlo k tomu, že si to úzce střežilo, aby neunikly nějaký ty nesmysly, aby se nedostalo na veřejnost třeba jenom torzo nějakého návrhu, kde bude míč a lidi si budou myslet, že logo Nymburka pak bude míč. Jo. Což se fakt jako stává za určitých okolností. A není to jednoduchý. Jak vidíte, i když se snažíte uspořádat něco v kině, tak lidi třeba nepřijdou. Jo. Takže tohle. Nechcete k tomu někdo ještě poznamenat něco? Tady jeden dotaz. A my máme mikrofon.
Spíš jenom takovou drobnost. Praha i Brno pojalo to seznámení veřejnosti i tím stylem, že část toho online manuálu dalo public přístup přes webové stránky bez přihlášení praha.brandcloud.pro a brno.brandcloud.pro, kde vlastně přímo mají možnost všichni nahlížet i v průběhu času, jak se to rozšiřuje, na to, jak ten manuál vypadá. Takže vlastně nejenom v tom začátku, ale vlastně kdykoliv si někdo vzpomene, jako co to vlastně znamená, jestli to ještě furt platí, tak se tam může vlastně dostat kdokoliv z vás, vlastně, kdyby se chtěl někdo v Prahu třeba zkontrolovat, jestli to mají dobře. Tak to jsem rád, že to funguje. Dřív to totiž by ten manuál byl často takový střežený tajemství firem, který měl zavřený v šuplíku ředitel a vlastně nikdo o něm pomalu nevěděl, tak ten online metoda, která se dává veřejnosti, je určitě ku prospěchu věci. Nejen, že se s tím můžeme seznámit, ale za určitých okolností to můžu využít. Tam vlastně pak funguje i ty částky, které pak, jak jsi říkal na začátku, co vlastně pak jak média si zjednoduší, tak vlastně vidí ten rozsah práce. Nám třeba se takhle osvědčilo u Ostravy, že jsme udělali výstavu, která byla v Městském muzeu asi 2 měsíce přes léto a měli tam všichni, byli tam zdarma placky s různýma vtipnýma hláškama ostravskýma a vlastně dodnes to tam se to rozebralo úplně, to jsme dotiskovali, dodělávali placky a byl to velký úspěch, takže určitě ta komunikace první je strašně důležitá a vlastně myslím, že hlediska grafiku je vlastně jedna poučka je vlastně to, že cokoliv posílám, tak vlastně musím počítat s tím, že to může uniknout. A pak opravdu přesně tady ty věci nastávají, takže skutečně jediný je to, že si hlídáme od začátku, aby vlastně žádný nesmysly nikde neputovaly, protože fakt to může zkazit celý dojem a už s tím nic nenaděláte. Tam je ještě jedna další věc, že často, já jsem byl v několika porotách na logo města a máte často je to dvoukolový, to znamená v prvním kole se sejde těch návrhů víc, z nich někdy jsou to desítky, někdy jsou to stovky, což je to nešťastný případ, že to výběrový řízení veřejný a vy musíte opravdu projít na stole 250 návrhů, z nich je 240 naprosto šílených a nepoužitelných, ale pak se třeba najdete se dobrých, anebo taky ne. A pak je na základě nějaký diskuse těch porotců se vybere třeba 6 nebo 5 postupujících do druhého kola. Ty jsou pak třeba přizvaný k nějaký osobní prezentaci a už se s nima pracuje víc, ale z mý zkušenosti se třeba ten návrh z prvního kola, který je pracovní, do toho druhého kola velmi výrazně změní. Třeba i na základě toho, že ten designer dostane v prvním kole feedback od zastupitelů, od porotců, který mu řeknou, hele, ten návrh je skvělej, ale hnědou barvu nechceme z toho a z toho důvodu, že z historického hlediska něco znamená špatného, nebo nesmíme použít, často tam bývají pravopisné chyby v těch návrzích, často tam bývají jiné věcné chyby, které se pak můžou opravit. Jenže pak se stane, že se vyhlásí druhý kolo vítěz, je to skvělý a noviny otisknou logo z prvního kola. Že jo? Takže tohle bohužel se právě stává a je to nešťastný. Štěpán? To se přesně stalo ve Frýdku, kdy zveřejnili jako oficiální výsledky prvního kola, kde já se za první kolo trošičku stydím, protože jsem od toho neměl úplně odstup a na tom druhém kole jsem se trošičku probudil, zamakal jsem na tom a ten výsledek byl jako dost odlišný. A ty úředníci i přes předchozí apel, kdy jsme tohleto řešili, prosím, nezveřejňujte, tak byli tak nedočkaví, nebo jeden konkrétní úředník, že to rozeslal médiím a odjel na dovolenou. A já jsem potom jenom s hrůzou viděl, jak se množí ty výsledky prvního kola po všech možných serverech a trávil jsem jeden den tím, že jsem je obvolával a mailoval jim s prosbou, prosím, zastavte šíření. Pokud se mi podaří dovolat do Frýdku místku a sehnat kohokoliv, kdo neodjel na dovolenou, tak dostanete relevantnější výstup. Pane Ryte, jestli k tomu chcete něco říct, tak máte slovo. Já bych jenom chtěl říct, že ta nejlepší prezentace je, když to vlastně začne fungovat. To znamená, to se právě děje teďka u nás ve městě, že se začnou objevovat ty letáky v tom stylu takhle na stolech na úřadě. Svítí to na výlepových plochách plakátů, protože tou jednoduchostí to vlastně vystoupí z té změti těch barev, které na těch plakátovacích plochách jsou. Je jednoznačně spolu souvisí městský zpravodaj, kulturní měsíčník a tam si myslím, že nejlépe
dojde k tomu ztotožnění. Jinak my ty prezentace jsme stejně jako dnešní večer taky nahrávali, zveřejnili jsme to na YouTube, každý si to tady může pustit, kdo se tam nedostal. A my jsme se hodně jako striktně snažili vždycky to prezentovat, jako že to je právě návrh vizuální identity, že to je ta koncepce. A stejně se to nepodařilo ubránit se tomu, aby to pak média prezentovali. Nymburk má nové logo, které stálo strašně moc peněz prostě. Jsme na půdě hlavního města Prahy, v tomhle úžasném prostoru Kemp, takže já bych vás na závěr vyzval trošku ke komentáři. Ale ne, já nechci po vás komentovat jednotlivý loga. Já bych vás chtěl poprosit, jestli byste řekli svůj názor na to, jestli Praha má mít loga jednotlivých městských částí v rámci hlavního města Prahy, které se prezentují různou úrovní zpracování, nebo by mělo dojít k nějakému sjednocení pod jednotným logem Prahy, ať už tím stávajícím ze studia Nybert nebo jakýmkoliv jiným novým, to si neberte osobně. To je spíš dotaz, mě by zajímalo, jak se k tomu stavíte, jestli je tohle správná cesta, protože je fakt, že určitý městský části mají svůj vlastní charakter, třeba se odlišují od jiných městských částí zrovna náhodou skvělým starostou nebo starostkou a některý zase mají třeba úplně příšernýho starostu, tak se zase odlišují od těch ostatních. Jak se k tomu stavíte? Můžu začít u tebe, Markéto? To je strašně těžká otázka, protože třeba město jako Praha je tak velký organismus, který si myslím, že se nedá jako přikázat jim, aby fungovali pod jednou značkou. A i když by se to stalo, tak si myslím, že by to moc dlouho nebylo životaschopné. Možná, že Bohuš může říct nějakou reálnou zkušenost. Co já si pamatuju, tak tam ta diskuze byla, už to je hrozně let, to je 2003, 2004, že byla velice krátká, že vlastně to bylo úplně beznadějný od začátku, ale jako já mám rád, když jsou věci jako nějakým systému a v pořádku, tak ode mě tohle hrozně dráždí. A myslím, že by to i fungovalo líp pro celý ten pocit toho, jak jste přesně říkal, pane místostarosto, o tom, že to ve městě je pak vidět a že se skutečně změní ta komunikace, ten pocit toho, že město něco dělá. Ale když já tady vylezu ven a vidím ty strašný odpadkový koše s logem městské části, to není jen logo, to je ERP městské části Praha 2, tak vlastně vůbec nevím, kdo to tam vylepil, protože ani nejsem schopen uchovat v hlavě pamatovat si, co tady to množství těch log, že nevím, jestli je to reklama nebo je to město. Takže já si myslím, že rozhodně v rámci města by to mělo být jednotné. A nedělal jsem si žádný průzkum, ale pochybuju, že někde jako v obdobných městech v Evropě to vypadá v tomhle stavu. Že třeba v Ostravě tam se nám povedlo, tam zase nebyla zase žádná diskuze o tom, že by mohly mít městské části jiná loga. Tam prostě všichni jsme přistoupili do systému. Hmm. Že skutečně je to nějak historicky o té správě, o té náladě ve městě, protože skutečně s Prahou spolupracujeme průběžně s přestávkama teďka nějakých 14 let a vlastně nezáleží na tom, kdo tam je. Prostě tam je nějak historicky to daná ta samostatnost a prostě o tom, že by se to sjednotilo, nebylo nikdy nic. Já jenom na svoji obranu, kdy jedno z těch log už nebylo aktuální, tak se omlouvám. Já jsem tenhle ten slide si vypůjčil z nějaký prezentace na internetu a byla poměrně aktuální, ale netuším, jestli ta rešerše byla pečlivá. Jak vy to vidíte z pozice politika? No, já možná... Já to, že jsem profesí architekt, tak možná ještě tohle bych řekl jako z pozice té profese, protože je čím dál tím obvyklejší, že města mají svého městského architekta. My jsme třeba právě vlastně při tom zavádění té identity narazili na to, kdo vlastně na tom městě má být ten arbitr, kdo to má vlastně jako hodnotit. Tak my jsme si to nějakým způsobem rozdělili
mezi teda mě a toho člověka z IT, který tu grafiku dělal, ale bylo to spíš tak jako, že jsme se na tom dohodli, ale napadlo mě, jestli by taky neměla být obsazena nějaká funkce, která by toto nějak sjednocovala a držela nad tím ochranou ruku. Stejně tak jako třeba v Nymburce už 2 roky perfektně funguje městský zahradník, máme tam externího odborného poradce na dopravu, takže přesně tam mít někoho, na koho se člověk může obracet, a myslím si, že kdyby někoho takového měla Praha, tak třeba by to dokázal nějakým způsobem koordinovat, ale museli by na to všichni přistoupit. To nedokážu si to úplně v rámci těch radnic a toho, co se tam děje, představit. Musel by to být někdo hodně se silnou tedy autoritou. No, tak tohle je boží téma, protože... Takže jednotlivý městský části pod jednotným vizuálním stylem, ano. Je skvělý, že každá městská část má vlastní logo, je to taková jako přehlídka lidové tvořivosti, je to super. A každopádně by možná ta jednotná, jako jednotná strategie pomohla tomu, aby se neutrácelo tolik peněz a nevkládalo tolik energie. Věřím, že by se dal najít systém, který by spojil všechny městské části. Zas na druhou stranu, jestli spadne ještě o jeden most víc, tak městská část Praha 7 opravdu to vlastní logo bude potřebovat, což je to super. Určitě není jednoduchý jako dohodnout ten systematický postup, ale bylo by to super. Ať už to bude dělat kdokoliv, tak by to bylo super. Mirko, jak to vidíš ty? No, já si dokážu představit, nebo já také souhlasím asi s Bohušem, že mám taky rád nějaký systém, nějaký pořádek, který funguje, a asi se dokážu představit situaci, kdy se stanoví nebo kodifikují nějaký základní, aspoň práce, základní elementy vizuálního stylu, jako je třeba barva, písmo, kompozice a tak dále, a potom by každá ta městská část už s tím mohla pracovat víc organičtěji a víc charakterističtěji k danému místu. Takže vlastně mě třeba úplně nedává smysl, že až jako takhle pestrá přehlídka lokale, není to samozřejmě jenom o té vizuální komunikaci, je to jako o komunikaci jako takové, takže vlastně k tomu vizuálnímu stylu většinou navazuje i nějaká marketingová komunikace navazující na ten vizuální styl, a pokud město má tolik částí a chce, ať už je to v rámci České republiky nebo zahraničí, jednotně komunikovat, nebo by mělo, tak by mělo najít nějaký alespoň základní jako elementy, který, ať už je to ta marketingová nebo taková ta vizuální podoba komunikace. A mám pocit, že samozřejmě taky určitě není v silách žádného studia nebo žádného autora, aby ten manuál obsahl všechno, ale dokážu si představit, že každá ta městská část bude pracovat s těmi elementama už po svým, a přesto to bude fungovat v rámci celého města. Díky. Štěpáne, chceš tomu něco říct? Já jsem v poměrně schizofrenní situaci, protože 2 loga jsem dělal. Takže v základu samozřejmě v ideálním světě já se podepisuji pod to, aby Praha komunikovala jednotně. Bylo by to hrozně fajn. Taková situace není. Mohl jsem účast v těch soutěžích jako odmítnout a být teda zásadovější a říct ne, nic takového, na něčem takovým strašným se nebudu podílet. Ale když už jsem se podílel, tak jsem se snažil to udělat maximálně dobře. A zmínil bych tady ještě jedno hledisko. Málo kdy obyvatelé těch městských částí, které se od sebe opravdu liší, vnímají tu Prahu jako celek, jako něco, co by k čemu by se hodně jako vztahovali. Oni se hodně vztahují k tomu konkrétnímu místu, kde bydlí, k té městské části. A tudíž je jim bližší i ta identita, která je jim blíž, a ne jakoby ten univerzální nějaký klobouk, pod který se schovají, a to by byla konkrétně jako dobře udělaná vizuální identita od Najbrtu. Ale je fakt, že lidi v místě se víc identifikují jako s místním projevem grafiky, ať už je teda příšerná, nebo je třeba kvalitní. Ale jinak, kdyby došlo opravdu ke sjednocení, tak to, že se smáznou 2 naše reference, tak nebudu brečet, protože budu chápat, že to je pro vyšší dobro. Díky. Byl tady dotaz někde?
jestli vás můžu poprosit o mikrofon. No samozřejmě ta situace je schizofrenní, protože na magistrátu sedí nějaká politická reprezentace v městské části, třeba politicky úplně opačná, že jo? Takže tam možná ani schválně se nechtějí domluvit. Já jenom k tomu, jestli mohu podotknout, tak já myslím, že by bylo potřeba i změnu legislativy, protože Praha magistrát je kraj a ty jednotlivé městské části jsou vlastně jakoby jednotlivá města. To je jako kdyby Pardubický kraj měl mít jeden logomanuál, které by řídili Pardubice a ty jednotlivá města potom by se tím musela řídit. Jako tak to asi legislativně ani moc dobře nejde. A je to něco možná trošku podobného, jako tady už asi 20 let občas se vždycky objeví nové logo a diskuze do České republiky nebo Česka. A jenom se podívejte na loga jednotlivých ministerstev. Každý pes jiná ves a je to jedna vláda. Jako tak si myslím, že to... My jsme to tady probírali, když začal ten seminář, že tohle téma dneska vynecháme, protože bychom tady seděli další 2 hodiny, ale máte naprosto pravdu. A je to Čechie teda, jo. Chce se někdo k tomu ještě vyjádřit? Tamhle prosím slečnu s mikrofonem, aby doběhla dozadu. Děkujem, dobrý večer. Já mám asi viac menej otázku a já bych se chcela opýtať odborníkov teda, že aká je podle vás míra alebo meritko potreby vůbec mať takýto vizuální štýl pre mesto alebo si myslíte, že sebe menšia obec potrebuje mať Něco takéto vytvorené. Ďakujem. Tak kdo chce z vás odpovědět, ať zvedne ruku. Tak vy jste říkala, že se ptáte odborníků, ale odpovím teda já. Jako cokoliv člověk v tomto směru potom na tom úřadě dělá, tak tam vznikají úplně jako absurdní diskuze, které vlastně nemají nikdy šťastný konec. Prostě to bylo, se přiznám, my jsme udělali v polovině volebního období tam takový trošku převrat v Nymburce, takže já jsem tam docela krátce a hned po tom nástupu jsme třeba chtěli nějakým pozitivním způsobem inovovat e-mailový podpis. A vzniknul z toho prostě hnedka na úvod takový koaliční konflikt. Kdy jsme to teda nakonec ponechali v nějakém teda kompromisu, ale žádná krása to prostě nebyla. A o takové to drobnosti to začíná. Jo? A potom nemá cenu se opravdu bavit skoro o ničem. Nedá se vlastně udělat nic, protože to nesouvisí s tím zbytkem. Takže já si myslím, že to je prostě potřeba všude, akorát to musí všichni, nebo aspoň většina pochopit. No. Abych vám tomu ještě za sebe řekl, že jedna cesta je nějaká sjednocení vizuální komunikace, ale nemusí být tím jedním z těch prvků logo, to může být ten heraldický znak, pokud se dá dobře reprodukovat, pokud je srozumitelný a jsou s ním ty obyvatele nějakým způsobem zžití. Problém je, že v některých městech ten heraldický znak tradičně je nesmírně komplikovaný. To byl třeba případ Plzně, kde máte 4 štítky a ještě jeden uprostřed a tam jsou velmi detailní ilustrace z historie města a to se velmi obtížně umístí na vizitku. To se v podstatě reprodukovat v malých velikostech nedá technicky, aby to bylo čitelné. Takže i z toho důvodu ty města, aby když už potřebují mít jednotný časopis, jednotný zpravodaj web, ikonu na web, hold, to udělají sakum prásk najednou, včetně loga. A pak se podle mě se z toho stal i určitý trend, že jedno město to má, druhý chce taky. To, jako, to jsme viděli, jak před, můžete to sledovat třeba v diskusích na fond.cz, že každou chvíli nějaký město vyhlásí soutěž a udělá nový logo. Takže určitě ty malé města jenom chtěli být taky v tom balíčku. Ale někdo z vás chtěl ještě reagovat, promiňte. Já bych jenom doplnil, že vlastně my jsme úplně na začátku, nebo ta druhá, třetí fotka, kdy jsme ukazovali ty předešlé materiály města Nymburka, těmito materiály se vlastně město prezentovalo třeba na veletrzích, že vlastně ta komunikace není samozřejmě jenom jako interní a pro občany, ale samozřejmě to město se propaguje pro různá témata a vlastně tak pan Ritter se říkal, že za to, že vedle nich, vedle těch stánků města Nymburka byly i ostatní města, která tou komunikací měla vyřešenou a jednotnou a že se vlastně to město trošku stydí za to. Tak možná to byl možná úplně ten prvotní impuls něco s tím udělat a tak samozřejmě každý, kdo má jako společnost, tak chce se nějakým způsobem dobře prezentovat a město asi by mělo jít tím příkladem, takže už jenom to je ten jako efekt toho, že vlastně město se musí někde propagovat externě a mít dobrou nějakou jednotnou komunikaci a může to být samozřejmě i v rámci dobré práce s RBM, ale to byl ten náš impuls, který, nebo jejich impuls, který vlastně k tomu vedl, k té samotné soutěži.
Díky. Dávám šanci na poslední dotaz publiku. Samozřejmě naši hosté tady chvíli zůstanou, takže když budete chtít něco řešit někdo z vás osobně, tak se budete moct zeptat našich hostů po skončení té oficiální části. Je tady ještě nějaký dotaz z publika? Tak prosím, počkejte na mikrofon. Dobrý večer. Já bych se chtěl zeptat na jednu věc. Když se koukám na tu dnešní přednášku vlastně celý večer, tak tady zaznělo, když se dívám na ty loga těch městských částí, proč si myslíte, že by měly být ty loga všechny stejný, nebo že by měly používat individuální styl? Proč by měly mít jednou komunikaci? Jestli mi na to někdo umí odpovědět. Proč by měly mít jednotou komunikaci? Ano. Já neříkám, že by měly být úplně, nebo můj názor je ten, že by nemuseli mít úplně jednotný logo, ale nějaký jako aspoň základní vytyčení komunikace, protože město je sice nějaký organický prvek, ale jako, pokud já jsem třeba obyvatel města Prahy a třeba žiju jako na tom Žižkově, tak se pohybuji i v rámci celé Prahy a vlastně pro mě se vyznat v tom, co, jaká je komunikace pro Prahu 7, pro Prahu 8 nebo pro Prahu 3, je docela složitá, takže vlastně já nevím, se mi to jako stírá už jako vizuálně a aspoň bych potřeboval aspoň nějaký základní kameny, čeho se držet, ale samozřejmě nejsem ani zastáncem toho, že by to loga měla být unifikovaná, nějaký systém, který je jednotný a ta Praha by, teda Praha by potom působila velmi nudně a Praha samozřejmě je poměrně pestrá, ale to je tak. Jenom reálně bych k tomu podotknul, že projevy vizuálního stylu jednotlivých městských částí jsou ve vizuálním smogu, který nás obklopuje, tak marginální, že bych se tohle toho úplně nebál, že bych se někde jako ztrácel, spíš se ztrácím v tom vizuálním smogu, který ve městě je teďka úplně šílený. Já ještě bych jenom k tomu dodal, že přesně to riziko toho, abych pochopil, která informace je relevantní, jestli prostě ten radniční časopis, který mi jde do schránky, tak jestli je to skutečně radniční časopis, anebo nějaký plátek, který se za něj vydává, což asi znáte, ty, naše Praha se to jmenuje. A tak proto je důležitá tady ta jednotná komunikace. Nebo mě třeba se setkávám s logem hlavního města Prahy, jsem se dlouhá léta setkával jenom na pokutách za parkování. Jako teď poslední dobu třeba se to na chvíli zlepšilo, teď už zase ne, teď už zase jenom na těch pokutách, ale pak jako, jak důvěřovat tomu té pokutě, jo? je skutečně to, že vlastně pomáhá to k tomu, aby ta informace měla nějakou autoritu. V momentě, kdy jsou jednotné, tak už vím, prostě podle barvy poznám, aha, to je město, tady je třeba nějaká uzavírka, nebo tady prostě praskla voda a není to, je to prostě informace od města. A vlastně v tom momentě mi je úplně jedno, jestli je to Praha 11 nebo hlavní město Praha. Prostě potřebuju vidět, že to je pravda, že to mám poslechnout. Třeba nechodit do té ulice, protože tam spadne most. Jo. Ale mělo by to vypadat stejně. Chce se no, k tomu ještě někdo vyjádřit? Jenom maličkost, to je přesně pravda, ale když pomineme tady to jako ezoterické věci, jako je prestiž, estetika a nějaká jako schopnost se orientovat v tom prostoru, tak tady máme ty ultrapragmatické, které asi jako budeme chápat všichni, a to je šetření času, šetření energie těch úředníků a šetření financí. Jo. Máme nějakých 12 manuálů, dohromady to může být kolik, 1000 stránek, a byl by jeden manuál, byl by sice jako velký, bylo by to třeba 300-400 stránek, který by definoval základní pravidla, ale v podstatě by tam došlo přesně k tomu, co si přejeme. Ušetřil by se čas, sjednotila by se komunikace, i ty tak trošku spekulativní věci jako orientace v prostoru by se asi zlepšily a mohlo by to jako výrazně pomoct. Zároveň samozřejmě ten vizuální smog je jako hroznej, jako jo, ale přispívat k tomu je v podstatě zbytečný, takže jako mít to sjednocený, vystupovat z toho balastu, no, z toho moře, jako věmu, jako podle mě se hodí, ale je to asi na názor. No. Díky. Já vám moc děkuju za účast. Markéta Hanzalová, pan Ritter, místostarosta Nymburku, Martin Poláček, Mirek Roubíček a Štěpán Holič. Děkuju vám moc krát, že jste se zúčastnili a vám, že jste přišli.